Již pátým rokem se základní a mateřská škola v Žabni stala dějištěm urputných bojů králů, střelců, koní, dam, věží a pěšáků. Za šachovnice zde usedlo 52 žáků, aby se utkali v pátém ročníku šachového turnaje Slezské brány. O pořadatelství se dělí obec Žabeň ve spolupráci se základní a mateřskou školou Žabeň. Možná tím začne vaše zářná kariéra. Takže vám přeju taky úspěch ve hře, ať se vám daří, úsměv na tůl, Sofie. Celý turnaj probíhá pod záštitou regionu Slezská brána a je součástí sportovní olympiády mládeže. Myslím si, že je to dobrá podpora na školách, mělo by se to rozvíjet i nadále a čím nás bude více, tím to bude lepší. Myslím si, že to vůbec není špatná záležitost na zimu, prostě něco takového uspořádat. A díky sponzorům to tady vypadá velice dobře, protože když se do toho dají nějaké peníze, tak myslím si, že i to se dá udělat, připravit pro děti nějaké odměny, poháry a ty děti to mají velmi rády. Nad regulérností turnaje dohlíží osoba nejpovolanější, Antonín Surma, vzor mnohých nejen mladých šachistů a držitel Saloflohra, což je cena pro šachovou osobnost, která se zasloužila o přínos a rozvoj českého a slovenského šachu. Když se podíváte na záběr, jak 52 dětí hraje, přemýšlí, snaží se svým intelektem porazit druhého, takže opravdu organizátoři by zasloužili šachového Oscara. Kdo dnes vyhraje, nemyslím si, že to je až tak důležité, myslím si, že vyhráli všechny děti, které se turnaje zúčastnili, a samozřejmě velkou pochvalu posílám na všechny vedení škol, které umožnili svým žákům se turnaje zúčastnit. Takže vítězové jsme vlastně všichni. Celkovým vítězem a šachovým králem se stal žák 4. ročníku základní školy Václavovice Bartoloměj Buchta. Přivedla mě k tomu kamarádka od mamky. Hraju to od 5 let a největší soupeř byl Mirek Šunský. Na druhé příčce se umístila Klára Kotásková a třetí skončil Filip Halamíček. V soutěží družstev si trofej nejcennější vybojoval tým základní školy Masarykovo náměstí z Vratimova. Vítězům gratulujeme. Z Žabně Eva Ilková.